Dnes 27. května asi v 10 hodin 30 minut byl spáchán atentát na zastupujícího říšského protektora a generála policie SSO Gruppenführera Reinharda Heydricha. Celý ten vnitřek jsme měli postavený v ateliéru, tak jak to vypadá tady. V kostele nemůžeme přece střílet. Takže tady se natáčelo to, jak se oni sem dostávali, tak to jsme natáčeli tady. Ovšem všechno ostatní, střelbu, ty dialogy tady, ty boje, to všechno jsme dělali na Barrandově. Já když se dívám teďka tady třeba na ten oltář, tak vím, přesně takový jsme měli, vzdálenosti se zachovávali. A ty ateliéry 6, 7 na Barrandově jsou tak veliké, že se tam skutečně v poměru 1:1, že se to tam všechno vešlo. To je 40 let pro Krista Pána. Kde jsou? Prosím tě, Vičko. Kde jsou? Kde jsou? Kde jsou? Kde jsou? Těch materiálů byla strašná spousta. Především to byly materiály z Londýna. Od plukovníka Moravce. To je ten, kterého tam hraje Vršťala. Je tam taková scéna, kdy on mluví s hercem, s Heverlem a mluví právě o tom, že odstartuje skupina Anthropoid, což byli tedy ti dva, kteří měli odstranit Heydricha. Ti měli spoustu materiálů různých, písemných a i osobních vyprávění. Ty všechny zápisky, ty trénink reporty a ty jednotlivé charakteristiky těch parašutistů, tak ty jsme měli k dispozici. My jsme byli tak jako, dá se říct, vedeni tím dějným faktem. Vlastně tím příběhem, který se skutečně stal, že jsme měli asi největší touhu ho přesně rekonstruovat. Takže tam nikdo z nás netoužil po žádné improvizaci. Pokud to byla improvizace v dialogu, to samozřejmě šlo, tak se vždycky s panem režisérem pracovalo, že si herec mohl přizpůsobit jakoby dialog do pusy nějak. Ale co se týče té faktografie, tam jsme si nedovolili vůbec žádnou improvizaci. My jsme ty seskoky dělali tak, že se z balonu, který byl ukotven ve výšce 600 metrů, seskakovali ty jednotliví parašutisté, teda samozřejmě, jak si to byli skuteční parašutisté, to nebyli herci. A dělali jsme to, vzpomínám si, 15. února. Venku bylo minus 15 stupňů. Dole pod nimi bylo zorané pole s takovými velikými hroudami, které v podstatě vytvářely téměř malé kry. Když se dostávali k zemi, tak jsme měli připravená světla, protože jsme je museli vidět. A ta světla se namířila proti ním a oni neviděli vůbec, kde je země, jestli je 5 metrů od nich vzdálená, nebo 20 metrů, nebo metr. To mohl stát strašný malér. No, naštěstí tedy to dopadlo tak, že se nikomu nic nestalo. My jsme hledali člověka, německého herce, protože jsme to dělali v koprodukci s Defou, který by fyzicky vyhovoval podobě Heydricha. Přišli jsme na jednoho herce, který se jmenoval Lloyda. A byl to herec divadla v Lipsku, který, když ho maskéři připravili a výškou a celým způsobem chůze, nakonec jsme se dostali tam, kam jsme asi chtěli. A mělo to jednu obrovskou nevýhodu. Ten Lloyda, to byl vám tak strašně hodný člověk. On měl dvě děti, které s ním jezdili, a manželku. A teď dostat z tohohle hodného, v podstatě velice příjemného a vzdělaného člověka, dostat z něho teda tu heydrichovskou bestii, to nebylo tak lehký pro mě, že?
Und der Oberst Horst? Hat er endlich ausgesagt? Ich habe das Verhör abbrechen müssen. Er hat ein schwaches Herz. Was heißt denn bei Ihnen ein schwaches Herz? Ich habe ihn gestern nach dem Verhör dem Arzt übergeben müssen. Merken Sie sich, Gerke, ein lebender Oberst von Canaris ist für mich tausendmal wertvoller als Sie. Jacobi, Doktor, wie geht es dem Oberst Horst? Danke. Oberst Horst ist tot. Bist du ein Schwein oder nicht? Jacobi! Když jsme už to připravovali, tak jsme měli spoustu rozhovorů s personálem, který v těch panenských držanech pracoval. Tam byly kuchařky, tam byly uklízečky, tam byly zahradníci a tak dále, z těch okolních vesnic. Jo. A ty vždycky vyprávěli, když jsme po nich chtěli, aby nám o té atmosféře rodinné, která tam existovala, aby nám něco řekli, protože to je velice důležitý. Pro ty detaily, které člověk jaksi může uplatnit, tak ty nám vyprávěli, že Heydrich sám se k Čechům tam okolí toho zámku a tam, kde oni teda žili, se choval naprosto jaksi, jako kdyby neexistovali. Nevyžadoval žádné zdravení, žádné poklony, nic takového. Pro něho Češi neexistovali. Noch etwas, Jacobi? Ihre Unterschrift unter die 17 Todesurteile. Das müsste wohl vor Ihrer Abreise noch erledigt werden. Nur 17? 17, seitdem Sie das Standrecht aufgehoben haben. Strašně tomu pomohl Jura Sekvenc. Jura, který měl k tomuto tématu obrovský vztah. A v podstatě tyhle ty věci prožíval s náma. Ta scéna, kdy tam prostě Němci střílejí a padají ze stropu, kousky cihel a takhle. A Jura byl takový prostě, že jako když teda, tak to musí být na plný pér. A pouštěl tam skutečně kousky cihel a věděl prostě, že ani jeden z nás, Rudla Jelen, Jelínek teda, neřekne ani něj, kdyby to, ale mě to mělo spadnout na hlavu. Dějiny sami skutečně napsali celý ten děj toho filmu až do toho okamžiku, když oni se tady dole v kryptě zastřelí. Napsal takové drama, které by si nikdo nevymyslel. Gabčík to byl jeden z nejlepších střelců. A nastala hodina H, nastala minuta M a nastala vteřina V. Stiskl ten samopál a on nevystřelil. A já jsem tenkrát říkal studentům, říkám, podívejte se, kdyby někdo napsal takovýto scénář, tak ho pošlu někam tedy velice daleko, protože to je nesmysl. Ale to nebyl nesmysl, to se skutečně stalo. Ústřední ředitel filmu, Poledňák, který byl těsně zrovna ve funkci, prostě došli k názoru, že by se to mělo přece nějakým způsobem jaksi udělat, že byl do toho zapojen i částečně komunistický odboj, což nebylo pravda. No načež já jsem tedy řekl, no tak to pak nemůžeme dělat, protože ho tam nemůžeme dostat, to není pravda. Proto my jsme byli asi na 3-4 roky přerušení v těch přípravách a potom v roce 64 jsme začali točit. To už byla jiná situace, to už u nás vznikla nová vlna, to začal Forman, začala Chytilová, že začali tihle ti lidi. Nikoho z nás nesmí dostat živýho. Počkej! Poslední náboj. Pro sebe. Tak byl to skutečně nádherný zážitek. Celé to natáčení, které trvalo půl roku možná, nebo jak dlouho, se jí to žila nádherná prostě parta. To kamarádství, které vydrželo v podstatě s Jirkou Kuretem až do smrti. S Láďou Mrkvou, že prostě to jsou nádherné pocity, prostě to, co my jsme tam prožívali, to, co museli prožít zřejmě ti kluci, kteří tam byli v tom 42. na 40. roce, že, tak v podstatě svým způsobem jsme to prožívali. Jsme ještě vojáci nebo co? Spíš to druhý, jestli to sám nevidíte. Tak to se mnou mluvíte! Ha ha ha.
Musíme to vydržet, kluci. Už se to tady trochu uklidní. Pošlou pro nás z Anglie letadlo. Z téhle hrobky nikdo z nás nevyleze živý a vy to víte, tak alespoň myslíte! Na ambasádě naší v Oslo pořádali představení atentátu. Tam najednou se objevila dáma, taková starší, a teď tam někdo se na ní podíval a říká, pro Krista pána, vždyť to je paní Heidrichová. Vznikla otázka tenkrát velice, a myslím, že i dneska, velice tedy ošemetná, co dělat teďka? Přece nemohli říct, ta paní se nesmí, nebo neměla by tady být. Tak nakonec to dopadlo tak, že ona ten film viděla. No a jak mě potom vyprávěli ti přátelé, tak říkali, že ona se tvářila velice tak jako neutrálně. V podstatě řekla, že to asi tak bylo. Sám to považuji za z toho poměrně dost velkého množství filmů, co jsem natočil. Počítám je ke třem, který si nesmírně vážím, a jako jsem rád, že jsem měl to štěstí, že jsem to mohl natočit. Byl jsem v Anglii s jiným filmem v Londýně a nás tam pozvali do archivu filmového. A ten šéf, že tam archivu nemá moc českých filmů, ale že tam má dva, který si nesmírně váží. To jsem nevěděl, který, jsem si říkal, tak to asi vytáhne Formana nebo Ivánka Pasra nebo něco takového. A jeden z těch filmů, ta kazeta, to byl atentát. A sám prohlásil, že to je z těch válečných filmů, který vlastně všechny kinematografie natočily, nějaký válečný film, považuje za jeden vůbec nejlepších. Celé toto od Karlova náměstí po konec téhle Václavské ulice až dolů k Jiráskovu mostu, včetně a především teda Reslovy ulice, kde tenkrát jezdila tramvaj, tak to celé bylo, prostě jsme měli uzavřený, abychom to mohli natočit. Teď byla tady spousta německých vojáků, teda nebo gestapáků, kteří tady měli svoje vozy. My jsme taky rozestavili celé to komando obléhací podle autentických fotografií, které jsme našli v archivu gestapa, tak jsme přesně rozestavili ty auta tak, jak to ve skutečnosti tady bylo. Tyto kulky nebo respektive zbytky po těch střelách, to jsou autentické zásahy těch německých kulometů tam od naproti. My, když jsme potom to filmovali, pochopitelně z pětních důvodů, architekt Karel Lier předtím udělal ještě 10-centimetrovou falešnou zeď, do které se střílelo. Já jsem tady od té doby nebyl, takže vůbec to nepoznávám. Tak Ježko, nezapomeň. Poslední pro sebe. Víš, že se mi to zrovna dneska nehodí, bude tam hezky. Co se zdržuješ, mis? Statikové vypočítali, že když se ta krypta naplní vodou, takže se může stát, že by se to mohlo propadnout. Ty ateli jsou podsklepený, takže jsme to točili v ateliérech hostivaři. To byly staré ateliéry, které stály na zemi, takže tam se tohle to stát nemohlo. Točili jsme to v březnu, to znamená, že ta voda měla 7 stupňů. My sami, kteří jsme tam měli na sobě takové ty rybářské obleky, které jsou vlastně až teda ke krku, tak jsme měli všichni chřipku a nachlazení. Když se přerušilo to natáčení, tak se zase muselo čekat, až se ten kostým usuší, nebo pak jsme už zase naopak museli mít pořád mokré ty kostýmy, protože jsme pořád, i když jsme přišli ten další den točit, tak jsme se museli namočit a celý mokrém, protože jsme vlastně jako v tom byli. To je skutečně silný příběh, to je jeden z nejsilnějších příběhů, který vůbec znám. Když se člověk podívá na ten osud, a my jsme to ve zkratce měli možnost prožít, každý lidský čin je provázený, statečný čin je provázený nějakou zradou, nějakým podrazářstvím, jak čertví se to je. Nic se vám nestane. Mně se taky nic nestalo. Vzdejte se, kluci. Karel,
Vzdejte se! Ty kryso! Jako jídáš nás prodal! Vzdejte se! Nic se vám nestane! Vzdejte se! Nic se vám nestane!